Ahoj lidi, mé jméno je Ezio a dneska vám řeknu malou takovou informačku. Jestli si chcete se mnou někdy zahrát Minecraft Pocket Edition, tak je to velmi jednoduché. Půjdete na obchod Play, stáhnete si tuhle aplikaci Xbox, napíšeme tam tohle, takhle to napíšete, dáte vyhledat, hned tohle první, nainstalujete si to, pak se tam zaregistrujete, pokud máte e-mail, pokud nemáte, tak si musíte vytvořit, pak si tam vytvoříte heslo a pak se vám otevře tady tohle, vy tam budete mít svoje jméno a tak. Jestli si mě chcete přidat do přátel, tak zmáčknete tady tohle a dáte tady Ezio 129. Už to vyhledává. A pak tady byste měli mít add server, add friends, pardon. A pak vám by jsem to jako potvrdil a pak třeba, když jsme se domluvili, tak si můžeme třeba zahrát Minecraft. Klidně do videa, klidně jenom tak. A ovšem musíte tam mít CZ, ať vím, že jste z Česka. Jo, jako je to takový kratší video, ale je to informačka, jestli si chcete se mnou zahrát Minecraft. Tak a mám verzi 1.1.5, to vám pak řeknu, protože někdy si dávám jiný verze, takže kdybyste si mě přidali, tak si můžeme pak domluvit, můžeme si pak zahrát. Tak jo, tak to by bylo pro tuto informačku všechno a ahoj.